Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 12. října 2020 a my se nejprve podíváme do Kyrgyzstánu a bude to prostřednictvím Protiproudu, kde dnes vyšel článek s tímto titulkem. Kyrgyzstán, další barevná revoluce v ruském podbřišku. Co má společného s Běloruskem a Ukrajinou? Ohnivý oblouk kolem Ruska rozněcují jako vždy Spojené státy a jako obvykle na to nejvíc dojedou místní. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Andrej Perla v souvislosti s dalším převratem v Kyrgyzstánu poukazuje na konce, jakých se dočká každá země, jejíž občané si neváží vlastního státu. Státní převrat v Kyrgyzstánu lze již v této zemi považovat za tradiční událost. Nebo je možné podívat se na vše z nadhledu a zeptat se, pro koho je výhodné, že země Euroasijské hospodářské unie, tedy nejbližší spojenci Ruska, jsou vtahovány do válek a krizí jedna za druhou? V Biškeku, hlavním městě Kyrgyzstánu, se v noci na 6. října uskutečnil další státní převrat. Aktéři událostí to tak samozřejmě nenazývají, ale jde viditelně o nejpřesnější definici. Dav občanů nespokojených s výsledky parlamentních voleb, v závorce složení stran, které se dostaly do parlamentu, se úplně změnilo, zaútočil na Bílý dům a osvobodil bývalého prezidenta země Almazbeka Atambájeva. Nedávno byl odsouzen na 11 let. Ústřední volební komise v zemi po krátké rozpravě zrušila výsledky voleb většinou hlasů. Nyní bude třeba vyhlásit volby nové. V této chvíli není vůbec zřejmé, kdo v Kyrgyzstánu vládne. Pravděpodobně budou vyhlášeny nové parlamentní volby, ale podle názorů kolujících na ruském internetu to není přesné. Podle všeho bude současný prezident Suronbaj Jeenbekov v blízké budoucnosti donucen rezignovat, v závorce na prezidentské křeslo zasedl coby spolupracovník Atambájeva, kterého následně zradil a poslal do vězení. Jenomže ani to není jisté. Současné dění představuje pro Kyrgyzstán takřka obvyklý scénář vývoje událostí, na jehož konci je změna vlády. Jde už o čtvrtou v uvozovkách revoluci v této malé zemi během 21. století. Z toho dva bývalí prezidenti žijí v exilu, v Moskvě a v Minsku. Podle odborníků je současné dění v Biškeku především důsledkem obtížné finanční a ekonomické situace většiny populace, vysoké nezaměstnanosti, negativních jevů v ekonomice spojených s krizí způsobenou epidemií COVID-19. V nemenší míře však události souvisejí s neustálým bojem a soupeřením mezi dvěma klany či komunitami nebo teritoriálními skupinami obyvatelstva, na něž je země rozdělena mezi severem a jihem. Jih vyhrál parlamentní volby. Revoluce vrací k moci sever. Podtitulek: pozadí Američané. Z jiného pohledu jsou ovšem události v Kyrgyzstánu podezřele podobné událostem v Bělorusku. Známý běloruský expert Alexej Germant posoudil stav věci ve své zemi a v Kyrgyzstánu následovně. Rozdíly mezi běloruskou a kyrgyzskou situací jsou značné. V Bělorusku tu máme vzpouru nové buržoazie, městské třídy spojené s mocným vnějším vlivem. V Kyrgyzstánu probíhá boj mezi elitami a účtování klanů, z nichž někteří se cítí nespravedlivě odstaveni a uraženi v důsledku tvrdého potrestání bývalého prezidenta Atambájeva.
Situace jsou různé. Podíl vnějšího faktoru společný, ale v důsledku to všechno má roznítit celý ohnivý oblouk nestability v Eurázii. Jde jen o to, že někde úspěšně využijí vnitřní slabosti a rozkol a jinde je potřeba silný vnější zásah. Pro nás to znamená, že se musíme držet ze všech sil, především v Rusku, Bělorusku a Kazachstánu, pomáhat našim spojencům. V sázce je hodně, pokud selžeme, možná to pohřbí naše šance do budoucna. Je nutné udržet režim, podržet stát, neutralizovat vnitřní nepřátele a agenty vnějšího vlivu. Názor Alexeje Dzermanta není jediný ani unikátní. Přibližně totéž v rozhovoru pro RIA Novosti řekl vedoucí Euroasijského analytického klubu Nikita Mentkovič. Pokud jde o vnější faktor, externí hráči bez pochyby pro takový vývoj situace udělali maximum. Zejména je známo, že američtí diplomaté se během předvolebního období setkali s vůdci opozice, vyzývali je, aby se spojili a nevzdávali se. Spojené státy mají samozřejmě zájem na odstranění úřadujícího prezidenta Soronbaje Ženbekova, kterého považují za příliš proruského. Američané prostě zapalují Kyrgyzstán stejně jako předtím Ukrajinu. Cílem však není Kyrgyzstán jako takový, cíl je pořád stejný – oslabit Rusko. Čím silnější jsou požáry podél ruských hranic, čím více jich je, tím jsou Američané spokojenější. Přesněji řečeno, tím více jsou přesvědčeni, že Rusko na tom není o moc líp než jejich vlastní země zachvácená nepokoji. Podtitulek Nejvyšší hodnota. Samozřejmě, jako u každé revoluce, zahraniční zásah k založení požáru nestačí. Musí existovat dobré důvody, aby se státní loď převrhla. Položme si otázku, proč se v Kyrgyzstánu přes noc stalo to, co se v Bělorusku nedaří uskutečnit již 2 měsíce? Jaký je rozdíl mezi Kyrgyzstánem a Běloruskem? V Bělorusku stát funguje. Především díky sovětské tradici tam mají efektivní pořádkový aparát. Ten se stává z lidí, kteří nejsou ani tak loajální vůči režimu nebo jednotlivému politickému vůdci, ale vůči státu jako takovému. Dostatečně oddaní, aby i nadále plnili své běžné povinnosti i v případě vzpoury, povstání či revoluce. Kyrgyzské bezpečnostní síly nejsou o nic zbabělejší než ty běloruské, ale jak se ukázalo, neslouží státu, nebo spíše stát pro ně není nejvyšší hodnota. Pozorovatelé téměř jednomyslně tvrdí, že to, co se stalo v Kyrgyzstánu, je důsledkem války místních klanů. Země je ostře rozdělena na sever a jih. V předchozím období štěstí přálo jihu. Sever ztratil prezidenta a jeho vůdci byli odstaveni od moci. Jenomže bezpečnostní složky v Biškeku, složené hlavně z představitelů severu, vnímají pro severní povstání jako své vlastní a ne jako nepřátelské státu. Výsledek tomu odpovídá. Ale co je to za výsledek? S každým novým státním převratem zůstává ze státu jako takového stále méně a méně. Vláda, kterou lze svrhnout a ztratit přes noc, ztrácí veškerou důvěryhodnost. Noví lidé přicházejí do vládních kabinetů, aby brzy zjistili, že nemohou nic změnit, dokonce ani ve prospěch svých příznivců, a to bez ohledu na jejich bezpodmínečnou podporu. Kyrgyzstán je velmi chudá země. HDP na obyvatele je tam 10x nižší než v Rusku. Kyrgyzstán je zemí s velmi malými a prakticky nicotnými možnostmi, jak ze státního rozpočtu zajistit sociální podporu a oživení domácí ekonomiky v podmínkách hospodářské krize.
Při populaci čítající 6,3 milionů lidí 650 tisíc žije a pracuje v Rusku, což je celá čtvrtina pracující populace a očividně ta nejlepší čtvrtina. Všechny tyto okolnosti činí tuto zemi mnohem nestabilnější a mnohem citlivější na všechny druhy otřesů, než je tomu v případě Ruska. Pochopitelně není třeba říkat, že to, co se nyní děje v Biškeku, se sotva může zopakovat v Moskvě. Je těžké si představit, že by Rusko do takové míry zesláblo. Ale to je pouze jedna stránka věci. Na druhé straně bychom neměli zapomínat, že ještě v nedávné minulosti byl Kyrgyzstán součástí Sovětského svazu, tedy Ruské říše s jiným názvem. Starší generace a lidé středního věku tam studovali na stejných školách jako současní Rusové a Biškek je sice chudé, ale v celku stále ještě moderní město. A co se tam děje a zjevně bude dít i nadále, je totéž, co poučení z jedné ruské pohádky. Nápověda a lekce pro dobré lidi. Nikoli poučení o tom, kam se mohou dostat velmi chudí lidé, ale o tom, kam se mohou dostat lidé, kteří si neváží vlastního státu. Tolik článek z Protiproudu o Kyrgyzii nebo Kyrgyzstánu. Článek napsal Andrej Perla a jeho zdroj je diskret.ru. No a teď se podíváme, jak tu situaci hodnotí diskutér, který si říká Orákl 911, který napsal 11. října, to znamená včera, článek s titulkem Velké uklízení v Kyrgyzii a možná odpověď na proč. V Kyrgyzii se uklízí. Teď je tady odkaz na článek, v němž ruský zdroj informuje o tom, že byl zadržen prezident Atambájev. Další odkaz mluví o tom, že byl propuštěn i mluvčí parlamentu, dále potom sekretář a dále informace o tom, že parlament Kyrgyzstánu bude hledat nového premiéra. A potom ještě bývalý náměstek ministra vnitra Kyrgyzie Asanov byl zadržen pro organizování nepokojů. A k tomu pan Orákl 911 píše. Dlouho jsem si lámal hlavu, proč, a potom mě napadli Ujguři. Totiž nějaký ten měsíc slyším, že ujgurské muže a ženy masově posílají do pracovních táborů, oholí jim hlavy, ženské vlasy prodají na paruky a tak dále. A Západ to prezentuje jako etnické čistky. Jenže podle toho, co se teď stalo v Kyrgyzstánu, bych řekl, že to, co se dálo z Ujgury, je protiteroristická operace. Ujgurové jsou většinou muslimové a čínští komsomolci to nechali převést do takového extrému, že to nejen nese prvky genocidy na způsob Hitlera, například koncentráky, ale radikalizuje to i ty Ujgury, bez ohledu, jestli je zatkli nebo ne, kteří dosud byli v klidu. Dodávám, že komsomolci jsou spojenci angloamerického močálu a podle všeho teroristické buňky Ujgurů byly organizovány přes sousedící Kyrgyzii. Takový gól na dvě nebo tři přihrávky pro vytvoření radikální masy a teroristické útoky, když plán s přetržením, s protržením, pardon, přehrady tří roklin jim nevyšel. Z toho plyne, že bažiny se nevzdávají a snaží se škodit doslova všude to, že škodí zemím, jež obklopují Rusko, aby se právě Rusku dostali na kobylku, to je jasné, to je písnička opravdu už hodně ohraná
ale bohužel stále ještě nebezpečná. A tady jsme viděli úvahu o tom, že ta Kirgízie má poškodit nebo může poškodit i Čínu. A že by v tom dokonce mohli mít prsty právě čínští takzvaní komsomolci, což je tam ta opozice vůči vedení, které je pod vlivem globalistů, globálního prediktora a kde pod vedením pana Xi Jinpinga vzniká nové centrum koncentrace řízení. Prakticky si myslím, že to už je jasné každému, že tam to centrum koncentrace řízení je, nicméně od všech komsomolců, čili pohůnků angloamerických bažin se ještě Číně očistit nepodařilo a podle pana Orákla tedy Kirgízie může být jednou z jejich akcí. Na blogu pana Orákla 911 ještě zůstaneme a přečteme si článek s titulkem Cítí svůj konec a proto kopou víc než chcípající kobyla. Tento článek je z dneška. Mluvím o angloamerickém močálu s centrálou v Londýně, který všude zapaluje požáry. Nedávno se pokusili zhltnout Bělorusko přes Polsko a Litvu, hned potom to zkoušeli přes tu frašku s Navalným. Na obě věci, které de facto skončily fiaskem, skončila jen jejich pátá kolona spolu s jejich protějšky v Bruselu. Asi v tom smyslu, že tedy ti organizátoři, aktéři těchto konfliktů skončili spolu, společně s těmi, kdo je kryli nebo jim pomáhali v Bruselu. A vzhledem k tomu, že nevyšla ani Kirgízie jako proxy na zorganizování teroristických útoků v Číně, tak prakticky zůstává jen konflikt mezi Ázerbajdžánem a Arménií, ve kterém se pokoušejí zmařit to příměří, které vyjednali Rusové. O tom konfliktu hovoří velmi podrobně a skutečně zasvěceně je to vynikající výklad Valérie Pjakin, takže všem vám doporučuji po 21. hodině dnes otázky a odpovědi Valérie Pjakina. Pokračujeme v článku pod titulkem Proč se to děje? Ztrácejí boj s Trumpem, Putinem i s tou neviditelnou silou, která jim dýchá na krk. Mám na mysli globální elity, neboli zákulisí, nebo také globální prediktor. Totiž přistupují k celé záležitosti na domácí, to znamená na americké scéně, jako ke standardní vnitropolitické soutěži a mimo hranice jako k zahraničně politickému konfliktu. Ale to je jako kdyby hráli šachy podle pravidel pokru, což podle mě není právě nejlepší nápad. Totiž na domácí scéně se demokratická strana stala jakoby baštou močálu nebo bažin. Ve skutečnosti skáčou tak, jak globální prediktor píská, neboť nejenže začali používat nějaký marxistický návod na revoluci na domácí scéně, přičemž od druhé poloviny 20. století je to už zastaralé, ale také nechávají šílence nebo psychicky labilní lidi vykřikovat nesmysly, což u nich ještě zabírá, nějaký hlupák nebo málo informovaný se vždy najde, ale u většiny lidí to vyvolává už jen antipatie. A nebo dají vysloveně neschopného a prakticky nevolitelného člověka na přední místo. To znamená například, jako jak se Kamala Harris projevuje nebo Kate Olbermann nazve voliče Trumpa červy nebo larvami, nebo radního z Flintu, který chce zavřením čerpacích stanic a prodejen alkoholu zredukovat noční zločin. Kdyby to navrhl Běloch, tak ho média ukamenují, čili
neustále tam v těch USA demokraté či bažiny zřejmě provádějí takové akce, jaké tady byly naznačeny, které rozhodně jim nemohou přitáhnout voliče. Naopak to vyvolává u obyčejných normálních Američanů nechuť a odpor, jestli tedy jsem to správně pochopila. Na zahraniční nebo globální scéně to také nevypadá dobře. Totiž z nějakého důvodu Světová zdravotnická organizace naléhá na politiky, aby zrušili omezení přesně poté, co se 10. října 2020 uskutečnila demonstrace v Belgii a v Berlíně s tím, že cirka měsíc předtím Rusové oznámili, že mají bezpečnou vakcínu a léky. Když k tomu připočítáme de facto zmaření teroristických útoků spáchaných Ujgury a také ujgurského povstání, které mělo vyvolat občanskou válku v Číně, na které by profitoval močál a s močálem nebo s bažinami přes komsomolce zpřízněné čínské klany, tak prolomení příměří mezi Arménií a Ázerbajdžánem, které pomohlo prosadit Rusko, je jejich jediná šance na to, aby si uchovali jakous takou se relevantnost. Dodávám, že ten konflikt o Náhorní Karabach je rozněcovaný přes poskoky v Arménii, Azerbajdžánu a v Turecku. A to tvrdím na základě toho, že současná hlava MI6 je bývalý britský velvyslanec v Turecku, který podle všeho zorganizoval vraždu ruského velvyslance před pár lety. Což byla asi odpověď na ruskou angažovanost v Sýrii. To si určitě pamatujete, vážení přátelé. Myslím, že se ten velvyslanec jmenoval Karlov a že se to stalo v roce 2016. Podtitulek: co očekávám, že celá ta fraška s covidem spolu se strukturami se rozsype v průběhu tohoto roku, možná do měsíce či dvou. Očekávám i to, že poskokové bažin se budou bezradně potulovat, jelikož tam nejsou proto, aby chápali a přemýšleli, ale aby jednali tak, jak to páníček chce. Zkrátka, jsou to cvičení psíci, kteří brešů, to nevím, co je, a poskakují, to už víme, co je, čili kteří poskakují tak, jak byli páníčkem vycvičeni. Dále očekávám i to, že bažina a její poskokové budou dělat další psí kusy, které proti nim Trump, Putin a globální prediktor neskutečným způsobem využijí. Takže pan Orákl to vidí velmi optimisticky a to já v dlouhodobém horizontu také, ale obávám se, že ty boje budou trvat ještě nějakou dobu a že to nebude krátký čas, třeba rok, dva, tři, ale že skutečně než se ve světě prosadí lepší koncepce, ta prolidská nad biblickou koncepcí a davoelitarismem, takže to bude trvat ještě dobu poměrně dlouhou. Bažiny se nevzdávají a rozněcují požáry všude možně a bohužel v Náhorním Karabachu informovali o ofenzívě ze strany Baku v několika směrech, jak píše dnešní Sputnik. Tiskový mluvčí prezidenta neuznané republiky Arcach Vagram Pogosyan prohlásil, že ozbrojené síly Ázerbajdžánu zahájily ofenzívu v několika směrech kontaktní linie. Nepřátelské jednotky opět přešly k útočným akcím v různých směrech přední linie. Armáda obrany Náhorního Karabachu přijímá opatření k potlačení útoků, napsal Pogosyan na Facebooku. Již dříve sdělil, že ázerbajdžánské ozbrojené síly se všemožně snaží proniknout do města Hadrut. Armáda obrany Náhorního Karabachu vede tvrdé boje o každý kousek země. Ázerbajdžánské ministerstvo obrany označilo zprávy arménské strany o tom, že
ázerbajdžánská armáda soustředila značné množství sil a vede intenzivní boje s cílem vstupu do Hadrútu za dezinformační, uvádí se ve zprávě na oficiálním webu ministerstva. Ázerbajdžánské ministerstvo obrany připomnělo, že Hadrút byl před několika dny osvobozen ázerbajdžánskou armádou. Ázerbajdžánská armáda přísně dodržuje režim humanitárního příměří a neprovádí aktivní bojovou činnost, uvedlo ministerstvo. Příměří vstoupilo v platnost 10. října od 12 hodin, bojové akce však stále pokračují. Podtitulek: Arménské ministerstvo obrany. V Náhorním Karabachu probíhají těžké boje se žoldáky a bojovníky soukromé vojenské společnosti na straně Baku. Arménská armáda vede těžké boje s několikanásobně početnějšími turecko-ázerbajdžánskými silami, podporovanými tureckými vzdušnými silami, výzvědnými a dalšími systémy a velkým počtem žoldnéřů. Zástupce arménského ministerstva obrany Arkun Ovanisyan opět varoval před nevhodností specifikovat určité polohy, kontury a osady. Napsal o tom na své stránce na Facebooku. Arménská armáda bojuje v těžkých bitvách s několikanásobně početnějšími turecko-ázerbajdžánskými silami, podporovanými tureckými vzdušnými silami, výzvědnými a dalšími systémy, velkým počtem žoldnéřů, teroristů a soukromých vojenských společností. Arménská armáda s velkým úspěchem odolává nepřátelské přesile. Tak úspěšně, že o tom hovoří dokonce i mezinárodní odborníci, napsal Ovanisyan. Podle jeho slov, vycházejíc z taktické a operační nutnosti, armáda obrany Náhorního Karabachu, armáda republiky Arkách nebo Arcach, já se přiznám, že nevím, jak se to čte, jak ustupuje, tak i provádí útočné operace. Znovu, vážení přátelé, abyste věděli, oč se tam ve skutečnosti jedná, tak jedná se o to udělat Rusku problémy, to je jasné. Ale jaká je historie těch vztahů a proč jsou tam soustavně nepokoje a také jak z této situace ven, tak pokud se něco o tom chcete dozvědět, tak vás odkazuji na dnešní otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina. Jsou sice z minulého týdne, tak jako vždycky s týdenní prodlevou, nicméně jsou perfektní, skutečně perfektní. A až si to vyslechnete, tak uvidíte celou tu situaci a její kořeny a skutečné cíle a příčiny toho, co se tam děje, jako na dlani. A teď bohužel další nedobrá zpráva, také ze Sputniku. Po střelbě na autobusové zastávce v Nižněgorodské oblasti zemřeli 4 lidé, na místě jsou i zranění. Podle nejnovějších informací došlo ve městě Bor Nižněgorodské oblasti k tragédii. Na tamní autobusové zastávce totiž střílel neznámý muž. Jeho čin si vyžádal 4 lidské životy. Podle tamní dispečerské služby v důsledku tohoto incidentu zemřeli 4 lidé a další 3 byli zraněni. Jejich zdravotní stav není ale kritický a lékaři jejich zranění hodnotí jako středně vážná. Útočník měl dle informací uprchnout do nedalekého lesa. Média uvádí, že pachatelem je muž kolem 40 let, který má u sebe zbraň a na sobě batoh. Okamžitě po něm začali aktivně pátrat jak lesníci, tak policie. Muže se nakonec podařilo zadržet. Tak to je naopak dobrá zpráva, protože alespoň se ho tedy nepodařilo zastřelit, jak to při těchto útocích obvykle bývá, když jsou zatím americké státní elity, tak vždycky ty pachatele rychle zastřelí nebo zabijou, jakkoliv jinak, většinou ale je to střelba, anebo také se ten člověk zabije sám, aby se nepřišlo na to, jak
to ve skutečnosti bylo, od koho šel příkaz nebo proč dotyčný sáhl ke svému hrůznému činu, takže doufejme, že v tomto případě, byť je to tragédie a je nám to velmi líto všech těch zabitých i zraněných, tak ale doufejme, že alespoň se podaří zjistit, odkud vítr fouká a bude to patřičně využito proti tomu, kdo ten vítr rozfoukal. Uvidíme, prozatím nemáme žádné další informace, ale všechny činy tohoto typu bývají organizovány tajnými službami a kdo má opět zájem způsobit problémy Rusku, no samozřejmě americké státní elity, takže nejspíš odtud vítr fouká. Jak říkám, je velmi pozitivní to, že ten člověk byl zadržen, že se ho podařilo chytit. No a zatímco Rusko v čele s prezidentem Vladimírem Vladimirovičem Putinem se snaží zabránit tomu, aby ve světě vznikl chaos nebo dokonce nějaká velká válka, například jaderná, tak Evropská unie pracuje na zničení nás všech. Ministři zahraničí Evropské unie se rozhodli uvalit nové sankce na Rusko a Bělorusko. Ministři zahraničí EU dosáhli politické shody na uvalení sankcí proti Rusku kvůli kauze Alexeje Navalného. Technické orgány EU mají za úkol finalizaci procedury. Pondělí to prohlásil šéf unijní diplomacie Josep Borrell na závěr zasedání Rady ministrů zahraničí EU v Lucembursku. Dosáhli jsme politické shody na uvalení omezujících opatření. Technické orgány Rady se tím budou zabývat, řekl Borrell a dodal, že se jednalo o jednohlasné rozhodnutí. Trváme na splnění minských dohod, což je klíčovou podmínkou pro jakoukoliv změnu v našich vztazích s Ruskem. Musíme posílit naši pomoc ruské občanské společnosti, aktivistům v oblasti lidských práv a musíme pokračovat v budování mostů mezi našimi národy, poznamenal vysoký představitel Unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku. Dál to číst ani nebudu, je skutečně pozoruhodné, jak mají tito poskoci, bažin a jakýchkoliv jiných páníčků totálně vymité mozky. Oni stále nechápou, že když uvrhnou svět do krize nebo do války, takže se to bude týkat i jich, že to nepřežijí a že teď jenom slouží jako nástroje někomu jinému a že dříve nebo později na ně přijde řada, protože dobře víme, jak se bažiny, ale konec konců i globální prediktor chová k lidem, kteří mu posloužili nebo jim posloužili a pro něž už žádné další využití není na pořadu dne. Vždycky to končí jejich ožebračením anebo dokonce fyzickou likvidací. Poměrně často se stává, že takový pohůnek, který splnil svou misi, je ještě naposledy využit pro dobro a zájmy páníčka jako mrtvola. Je to zkrátka a dobře přesně podle toho přísloví, které říká, koho chce Bůh potrestat, tomu zatemní rozum nebo toho připraví o rozum. A odpovídá to i výkladu koncepce sociální bezpečnosti, kde se praví, že kdo ztrácí mravnost, často ztrácí i schopnost rozlišení. To znamená schopnost odlišit dobro od zla a vůbec vidět věci tak, jak jsou. Potom už je vidí zřejmě tito lidé jenom tak, jak je vidět potřebují nebo jak chce jejich páníček,
aby je viděli. Je to absolutní ztráta všeho, soudnosti a především svědomí. A teď se podíváme k nám, kde obávám se s naším obyvatelstvem, s naším národem hraje nějaká velice nečistá hra. Začneme článek z dnešního vydání serveru Argumenty a fakta. Článek má titulek Babiši, Primulo, čtěte. Lockdown není vhodný pro kontrolu viru, apeluje Světová zdravotnická organizace WHO. Lockdown je vážnou hrozbou pro zdraví lidí. Ničíte tím vlastní zemi. Naléhavě vyzýváme světové vůdce, aby přestali používat lockdown jako kontrolní metodu proti šíření viru. Ohrožují tak zdraví občanů, řekl vedoucí představitel Světové zdravotnické organizace WHO David Nabarro v rozhovoru pro britský konzervativní časopis The Spectator dne 8. října. Česká vláda je přitom rozhodnuta uvalit na občany další drastická omezení, znamenající brutální zásah do jejich práv a svobod, takzvaný lockdown, prý aby tak zabránila šíření údajné pandemie COVID-19. Mnozí to však považují za výmluvu a zastření vládní neschopnosti. Zatím není jasné, zda česká vláda stanovisko vedoucího člena WHO zohlední. Nic tomu však nenasvědčuje. Velká část veřejnosti považuje omezující opatření za nezákonná, zločinná a naprosto neadekvátní situaci. V závorce údajná pandemie COVID-19 má menší úmrtnost než běžná chřipka. Neprovádějí se pitvy, falšují se statistiky, jsou tu jasné známky podvodu. Přibývá žalob, soudních sporů budou stovky. Arfa říká, stále hlasitěji se ozývá volání veřejnosti, aby byl nynější ministr zdravotnictví Roman Primula postaven mimo službu a mimo zákon. Měly by být vyšetřeny jeho vazby na světový vakcinační biznis, daňové úniky a další podezřelá činnost. Moc, kterou vládne, je nebezpečná, škody nedozírné a nevratné. Podtitulek Zastavte to, jste horší než virus. Doporučení od Světové zdravotnické organizace Lockdown škodí občanům a nedoporučujeme ho jako formu boje s pandemií. Je jasnou výzvou k ukončení hysterie kolem údajné pandemie, která je jednou z nejtemnějších kapitol dějin lidstva. Arfa, čili server Argumenty a fakta říká, vláda premiéra Babiše se tak ocitá v situaci, kdy svým rozhodnutím ohrožuje zdraví občanů jako výmluvu pro vlastní neschopnost. Mimochodem něco podobného řekl i Valery Pjakin v předminulých otázkách a odpovědích, nebo v těch minulých, teď přesně nevím, když se ho tázali na druhou vlnu takzvané pandemie, tak říkal, že zhusta je používána právě k tomu, aby ospravedlnili vlády jednotlivých států svou neschopnost řídit své státy v době této krize. Takže skutečně nevypadá to, že by tato domněnka nebo tato úvaha byla daleko od pravdy. Mohlo by to vypadat, že se vláda řídí zásadou, když to nejde silou, půjde to ještě větší silou. Místo přiznání lhali jsme, protože jsme museli, nebo alespoň trochy cudného ticha, přicházejí opatření drastičtější než kdy v minulosti. Podtitulek Strašlivý nástroj pro neschopné. Byla to přitom právě Světová zdravotnická organizace, kdo vyhlásil, že COVID-19 je pandemie a odstartovala tak v únoru 2020 celosvětovou krizi. Miliony lidí pak přišly o práci, došlo ke zhroucení ekonomik a masovému zadlužení států. Na kolenou je také Česká republika, která se zadlužila tak, že to nikdy nebude moci
splatit. Lockdown je strašný, příšerný globální nástroj, uvedl David Nabarro z WHO. Apelujeme na všechny světové lídry. Přestaňte používat lockdown jako svoji primární kontrolní metodu. Vyvíjejte lepší systémy, pracujte společně a učte se jeden od druhého. Ale pamatujte, uzamčení mají jen jeden důsledek, který nikdy nesmíte snižovat. Dělá chudé lidi strašně mnohem chudšími a zoufalé lidi ještě zoufalejšími. Tady to, bych řekla, vypadá na to, že ve Světové zdravotnické organizaci, která byla vždy baštou močálu nebo bažin, přece jen měli globalisté nějaké své zástupce a toto zřejmě bude jeden z nich. A navíc vzpomeňme na projev Vladimíra Putina v OSN, kdy hovořil o tom, že Světovou zdravotnickou organizaci je potřeba přeformátovat. On to neřekl přímo takto, ale že je potřeba tam něco přeorganizovat a zdokonalit ty struktury a mechanismy, které v současné době tam panují. Tak to vypadá, že tam přece jenom začíná převládat ten rozumnější pohled a Světová zdravotnická organizace vyjadřuje nutnost, aby, nebo snaží se zabránit tomu, aby ve světě vznikl chaos tím, že ty ekonomiky padnou příliš rychle a že tam nebudou žádné záchranné už sítě, protože jak víte, tak COVID měl sloužit k přeformátování celého světa a zároveň paralelně s tím se měly přesouvat některá průmyslová odvětví se měla přesouvat z Číny zpátky do země jejich původního někdejšího původu. A s tím jsem i já počítala, že se to bude dít, a proto jsem se ani tolik nebránila té půjčce, jakkoliv samozřejmě je to půjčka, ten úvěr, který jsme byli donuceni si vzít, je opravdu amorální, likvidační může být a podobně, ale v případě, že bychom zde byli bývali, začali znovu budovat alespoň část našeho průmyslu a kdybychom byli bývali, začali obnovovat zemědělství, tak samozřejmě tyto peníze se k tomu mohly použít a tímto způsobem jsme se z toho ze všeho mohli dostat, jenomže k tomu vůbec v průběhu toho posledního půl roku nedošlo, nebo alespoň nemáme o tom žádné zprávy, kromě teď těch zahájených prací na stavbě kanálu Dunaj-Odra-Labe, na což bylo údajně vyčleněno 15 miliard, tak nemáme vůbec žádné zprávy o tom, že by se u nás dělaly nějaké přípravy v tomto smyslu, že by zde byly přípravy na investice nebo na obnovu průmyslu či zemědělství a podobně. Ale takto to mělo probíhat. Jenomže to se nestalo a skutečně to momentálně vypadá, jako kdyby jednotlivé země se bez jakýchkoliv opatření pouze, v uvozovkách pouze, ekonomicky řítily z kopce dolů. Tak uvidíme, jak to ještě bude pokračovat, ale tedy nevypadá to vůbec dobře. Světová zdravotnická organizace, respektive globalisté, jejími ústy a jejím prostřednictvím se zřejmě snaží tu situaci alespoň trochu uřídit, ale minimálně u nás se to prozatím vůbec nedaří. A naopak, oproti ránu, kdy vyšel tento článek na serveru Argumenty a fakta, ta situace se ještě výrazně zhoršila a to máme teprve 18. hodinu, spíš už asi večerní než odpolední. Jednak vláda plánuje od středy uzavřít všechny školy, dokonce je tady v článku na Novinkách uvedeno, že
se plošně zavřou školy všech stupňů a děti přejdou na dálkovou výuku. Upřímně řečeno si myslím, že je to lepší, než aby ty děti seděly ve škole v rouškách, protože ty roušky, domnívám se, jsou skutečně zdravotně nebezpečné, dlouhodobě poškozují imunitu, nehledě na to, že každý, kdo tu roušku měl alespoň 10 minut na tváři, tak ví, že se v tom opravdu špatně dýchá, kdyby nic jiného to nespůsobovalo, jakože 100% způsobuje, zvlášť u dětí a zvlášť v případě, že to musíte mít na sobě nějakou delší dobu. Takže toto opatření, jakkoliv se domnívám, že vůbec pro něj není opodstatnění, ale to je druhá věc. Zkrátka dobře, u nás se tváříme, jako kdyby tady lidé umírali na ulicích po desítkách nebo po stovkách. Tak toto opatření si myslím je ličtější a méně škodlivé pro děti, než kdyby dál museli chodit do školy v rouškách. A může to mít ještě i jeden další pozitivní efekt, který ovšem už velmi záleží na rodičích. Tím, že budeme s dětmi doma, vážení přátelé, tak si můžeme svoje děti vzít zpět. Děti, které nám tato nelidská společnost poškodila, ať už prostřednictvím mobilních telefonů, pokleslých zábav takzvaných, které do nich hrnou horem dolem 24 hodin denně, tím, že rodiče byli nuceni se ohánět takzvaně a pracovat od nevidím do nevidím a na děti jim nezbýval čas ani energie, tak nyní tato veskrze jinak negativní situace může nakonec posloužit velmi dobré a zcela zásadní věci. Můžeme znovu navázat vztahy se svými blízkými, práce nebude nebo bude jí málo, tak rodiče alespoň tímto způsobem mohou zapracovat na tom, co je v životě nejcennější, a to jsou naše děti, a to jsou naše vztahy, a to jsou naše rodiny. A pokud chceme, aby tento zločinecký útok na celou lidskou populaci na celém světě přežil náš národ jako národ, tak opravdu teď máte všichni možnost začít budovat vztahy a vychovávat děti, mladou generaci, ale nejen ji, prostě i všechny ve svém okolí se snažit informovat o tom, co se ve skutečnosti děje a znovu přivést lidi k tomu, že jako národ jsme báječní, co všechno jsme kdy dokázali, co je duchem tohoto národa nebo bylo duchem tohoto národa a co je potřeba znovu vzkřísit, abychom zůstali jako národ, jako český národ, jako národ Čechů, Moravanů a Slezanů, abychom zůstali naživu a abychom mohli dál obohacovat svět tím, co pro nás vždy bylo tak charakteristické, a to byla rozhodně pracovitost, šikovnost, smysl pro humor, schopnost improvizace, schopnost všechno vyřešit a tak dále, to bychom pokračovali ještě dlouho. Takže ano, neodpovídá to vůbec tomu, jaká je situace, ale myslím si, že naše děti poškodí distanční výuka méně, zvlášť pokud se jim budou rodiče věnovat, než nošení roušek od rána do večera. A naopak toto všechno se může obrátit proti těm, kdo tyto zrůdné plány zorganizovali. Teď nemám ani tak na mysli naši vládu, ale to celosvětové řízení, o kterém tak často mluvíme. Ale tím to vůbec nekončí, vážení přátelé. Tady se skutečně děje něco velmi špatného pro nás, pro český národ, protože
Před chvílí na Seznamu vyšel článek s titulkem Čechy s covidem mohou léčit v Maďarsku či Německu. Vláda se chystá na kolaps. Vláda se připravuje na možný kolaps zdravotnictví, který hrozí za 2 týdny, pokud nezafungují zavedená a další chystaná opatření. Premiér už v okolních zemích zajišťuje nemocniční lůžka pro české pacienty. Exponenciální nárůst počtu nakažených koronavirem a s ním spojený nárůst počtu lidí, kteří budou vyžadovat lékařskou péči, může i přes zaváděná opatření ještě několik týdnů pokračovat. České nemocnice však nejsou nafukovací, proto premiér Andrej Babiš podle informací Seznamu zpráv už začal dojednávat pomoc v sousedních zemích. Dál to číst nebudu, ale vážení přátelé, na Facebooku nebo na internetu celkově jsem v podstatě od rána do večera v těchto pohnutých dobách, samozřejmě ne každý den, ale dnes například ano. A lidé tam píší pravý opak ze své vlastní zkušenosti. Píší o tom, že ta záchytná centra nebo ta stanoviště pro testování zejí doslova prázdnotou. Objevují se tam fotky prázdných lůžkových oddělení nemocnic, tak já tedy opravdu nevím, kde je pravda, ale nedomnívám se, že je u nás ta situace jiná, než byla kterýkoliv jiný rok v době chřipkových epidemií, i když ta doba ještě nenastala, spíš se k ní teprve blížíme, čili vypadá to na obří, ale opravdu obří podvod. Ale teď proč se to děje v České republice? Co tím, kdo sleduje? Já o tom přemýšlím už celý víkend a bohužel jediné, co mi dává smysl, je to, že asi nás chtějí využít jako testovací polygon pro vakcinaci a ještě před tou vakcinací pro plošné testování, kdy už samotné ty testy působí velice prapodivným a nedůvěryhodným dojmem, když vám strkají tyčinku až téměř do mozku. O tom si každý může myslet, co chce. Někdo říká, že nás tím přímo už čipují, někdo zase, že je nám propichována poslední zábrana, která tam je proti virům a bakteriím a která potom způsobuje snížení imunity a větší pravděpodobnost jakéhokoliv onemocnění. Někdo zase říká, že je nám tímto způsobem implantována ta nemoc, to nevím, to mi připadá takové nejméně pravděpodobné, ale každopádně je to velice, ale velice podezřelá metoda. Nehledě na to, co už víte, a sice, že se pan Prymula v pátek, myslím, to bylo, přeřekl v pořadu, myslím, že to byly Události na České televizi, kde řekl, že je připraveno plošné testování, že to chtějí realizovat v průběhu 14 dnů. No a v rámci toho svého proslovu se tam přeřekl a řekl, budeme chtít oči otestovat lidi během 14 dnů. Já tedy osobně si myslím, že neřekl oči, jako očipovat, ale že řekl oček, jako očekovat, to je z anglického check, kontrola, a jak se říká hezky česky, čekovat, kontrolovat dneska. Ale každopádně tento přeřek tam byl a lidé si to vysvětlili jako očipování, že chtěl říct místo otestovat, očipovat. Poznámka tady k tomu, nedivila bych se, kdyby to pan Prymula řekl i záměrně, protože jak víme, tak při realizaci nebo před realizací svých zrůdných plánů mají ty takzvané elity ve zvyku lidi informovat o tom, co se na ně chystá, aby si potom mohli takzvaně umýt ruce a říci, že lidé varováni byli a že s tím, co se potom dělo, souhlasili. O tom vždycky hovořil
pan Doležal, přejme mu co nejklidnější spočinutí. Na věčnosti. Já vám teď přečtu analýzu paní Janky Šťastné z Facebooku a potom vám k tomu ještě řeknu nějaké své úvahy. Koronavirus vládá milion chvilek. Od pondělí platí v souvislosti s v uvozovkách nárůstem počtu nakažených koronavirem nová opatření, která se nám nikomu nelíbí. Opatření se zpřísňují v mnoha zemích. Podle titulků v novinách vidíme například, že ve Švýcarsku si došlápnou i na oslavy v rodinách, návštěvy se budou muset hlásit. Za nenošení roušky téměř 7 000 pokuta. Bavorsko chce přitvrdit v boji s koronavirem. Itálie zavedla povinnost nošení roušek i venku. Francie pro nejpostiženější regiony, včetně Paříže, platí povinnost roušek i venku. V Paříži museli zcela zavřít bary a tak dále. Jenom ještě podotknu, že paní Janka zveřejnila tento příspěvek asi před 5 hodinami, čili v tu dobu ještě nevěděla, co se děje dál, že pan Babiš vyjednává lůžkové kapacity v sousedních státech a podobně. Psala jsem už dříve, že COVID je především nástrojem na přeformátování světa. Je nástrojem, který je využívaný nejen globálními elitami, ale i neokony, čili bažinami. Neokoni, podpindosníci, stojí za vyvoláním druhé vlny koronaviru, vyvolané v době, kdy už běží procesy vedoucí k hroucení ekonomik, kdy už probíhá přeformátování světa. Pokud jde o nás, tak kdy už běží procesy spojené s obnovením Rakousko-Uherska. V závorce, pokud chceme ten proces zvrátit, je potřeba o záměrech informovat, vyjádřit nesouhlas a ten nesouhlas šířit dál. Situace kolem koronaviru se ale tak nějak vymkla kontrole globálních elit, respektive globální elity neměly v záměru, aby se COVID takto rozjel. Je potřeba najít východisko, je otázka, jaké východisko bude nalezeno a kdo bude hlavním aktérem. Přitom všem platí, že pokud se toto mediální v uvozovkách divadlo hraje, naše vláda je nucena se hry účastnit, respektive naše vláda balancuje mezi rizikem vyplývajícím z nehraní té hry. V závorce nechci spekulovat, ale praktiky západních v uvozovkách partnerů jsou známé. Teroristické útoky, vraždy, sabotáže. Nezdá se vám, že těch nehod na železnici je v poslední době nějak moc? A já k tomu přidám ještě tu událost s otravou kyanidem v řece Bečvě, kde nejprve to vypadalo, jako kdyby stopy směřovaly k firmě Andreje Babiše a potom najednou se řeklo, že je tam těch firem hodně a že se neví, kdo to vypustil a dokonce se spekulovalo o tom, že to ani není možné zjistit. Myslím si, že právě tato událost by v symbolické rovině nejvíce odpovídala tomu, co se tady teď právě děje. Co je v tom za šifru, to je jednoduché. Jestli neuděláš, co chceme, tak otrávíme obyvatelstvo. Čím je můžeme otrávit? No, čímkoliv. Například můžeme vypustit nějakou agresivnější formu viru. Samozřejmě znovu zdůrazňuji, jsou to úvahy v oblasti spekulací, jsou to zkrátka nebo hypotéz, dejme tomu. Takže paní Janka píše, že přitom všem platí, že pokud se toto mediální divadlo hraje, naše vláda je nucena se hry účastnit, respektive naše vláda balancuje mezi rizikem vyplývajícím z nehraní té hry a rizikem Majdanu, které vyplývá z nespokojenosti lidí v souvislosti s přijatými opatřeními. Do toho na pozadí běží hry globálních elit s obnovením Rakouska-Uherska a to vše musí vláda řešit najednou. Podívejme se, kdo stojí za některými akcemi, které brojí proti opatřením vlády. Na konci září proběhla protiroušková demonstrace na Palackého náměstí v Praze. Organizátorem bylo Hnutí občanské nespokojenosti, HON,
a spoluorganizátorem také Milion chvilek pro demokracii. Zakladatel hnutí HON Ivan Sochor se ještě v březnu nechal fotit s rouškou a přidal hashtag roušku všem. V červnu se účastnil demonstrace pořádané Milionem chvilek. Na webových stránkách se hnutí HON vyjádřilo k výsledkům krajských voleb, ač se situace na první pohled jeví jako stejná, ne-li horší než před 4 lety, není tomu tak. Proč? Protože v celkovém součtu dosáhly vládní strany a hnutí v krajích menších zisků než v roce 2016. Navíc v mnoha krajích nejsilnější vládní hnutí není schopné sestavit funkční koalice. Málo kdo je ochoten se paktovat s hnutím, které své partnery bez váhání zneužije a podrazí. A to je přece skvělá zpráva. Nepropadejme tedy pesimismu, situace se obrací pomalu, ale jistě. Lidé už mají dost neschopnosti naší vlády. No a Milion chvilek jako spoluorganizátor demonstrace? Pár postřehů. Herec Karel Zima, aktivista Milionu chvilek, zval na Facebooku k účasti na demonstraci. A zase všechno to má paní Janka výborně ozdrojované, takže když tak si na Facebooku najdete tento status, buď ho najdete na mé zdi, nebo si tam dejte do hledáčku Janka Šťastná a vyjede vám to tam. Tedy v uvozovkách zval svým způsobem. Přijďte, ať je nás co nejvíc, ať nás ta sebranka slyší a vidí. Předtím Zima vyzýval lidi, aby šli k volbám, použil přitom hashtag Milionu chvilek. Na fotografii z demonstrace vidíme herce Zimu, Daniela Landu a Jiřího Černohorského. Věděli účastníci demonstrace, kdo za organizováním akce stojí? Dál. Několik lékařů havlistických podepsalo petici Otevřený dopis lékařů vládě, parlamentu a médiím ohledně tzv. Koronavirové krize, kde se vyjadřují proti opatřením. Iniciátorem petice je rehabilitační lékař Jan Hnízdil. Ten Hnízdil, který chtěl prohlásit prezidenta Klause nesvéprávným, když nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu. Ten Hnízdil, který v minulosti prohlašoval, že Zeman je robot, že Miloši Zemanovi psychiatrie už dávno nemá co nabídnout, že Babiš je postižený a úsilí Milionu chvilek pro demokracii bude ještě hodně potřeba. Ostatně jeho názory jsou celkem zaznamenávány Parlamentními listy, tak se na ně můžete podívat a opět tady najdete odkazy. Takže petici, ve které se útočí na vládu kvůli opatřením, sepsali ti, za kterými stojí klany, které mají na svědomí propuknutí druhé vlny koronaviru. Vytvoř problém a pak nabídni řešení nebo kritizuj. To je ta klasická konstrukce Davida Icke, problem, reaction, solution. Vytvoř problém, počkej na reakci a potom nabídni řešení, které máš připravené. Samozřejmě vytvoř problém, který neexistuje. To je tam u toho důležité. Nebo ještě přesněji, vytvoř problém, který předtím neexistoval. Nech dojít k reakci a potom nabídni řešení. Pokračujeme. Takže petici, ve které se útočí na vládu kvůli opatřením, sepsali ti, za kterými stojí klany, které mají na svědomí propuknutí druhé vlny koronaviru. Prezident Zeman rád provokuje své protivníky a to se projevilo i v jeho posledních dvou rozhovorech, kterými vytočil mnoho lidí. Já jsem se v těch rozhovorech soustředila na jeho prohlášení, že jsme ve válce a že když zavřete noční kluby a la techtle mechtle, do kterých chodí pražská smetánka, tak budou sedět, číst knihy, jak doporučuje Primula a zvyšovat tím svou bez tak nízkou vzdělanostní úroveň. A umělci vytvořili svá nejkrásnější díla tehdy, když byli hladoví. V podstatě říká, píše paní Janka, že jsme ve válce a poraženým má být pražská kavárna Liberálové.
Ti, kterých se jeho prohlášení týkají, už vyzývají k jeho sesazení a ke svržení Babišovy vlády. Jestliže se Majdan nepodařil díky akcím milionu chvilek, snaží se toho tzv. Demoblok dosáhnout pomocí covidu. Chceme se podílet na rozhoupání Majdanu? Naším úkolem je informovat o pozadí celé v uvozovkách koronakrize, kdo zatím stojí, jaké jsou cíle. Útoky na vládu jsou kontraproduktivní. Tolik paní Janka Šťastná, jejíž analýzy jsou vždy velmi cenné a jíž paní Janky i těch analýz si velice vážím, nicméně musím se přiznat, že v tomto případě samozřejmě souhlasím s tím, že útoky na vládu jsou kontraproduktivní, protože kdyby tam byl kdokoliv jiný, z demobloku a podobně, nebo v prezidentském křesle, tak to bude ještě daleko horší a už by tady bylo dávno hotovo. Takže v tomto smyslu ano, ale tentokrát se nestotožňuji tak úplně s hodnocením vyjádření pana prezidenta, byť to, co prohlásil o kavárně, se nám může líbit a v článku, kde hovořil o pražské kavárně, zřejmě opravdu naznačoval, že jsme ve válce s ní a že bude poražena, ale nemohu souhlasit s jeho dalším rozhovorem, to byl myslím ten rozhovor v Mladé frontě dnes, kde opravdu Miloš Zeman se velice necitlivě pustil do národa. On se pustil především do podnikatelů, ale považuji to jeho vyjádření ve smyslu, že zkrachují pouze neschopní a že se alespoň trh pročistí, tak to v tuto chvíli považuji minimálně za vrcholně neomalené a spíš to na mě, vážení přátelé, dělá dojem, jako kdyby Miloš Zeman naznačoval, že máme pochopit, že už se o nás nikdo nepostará a že se o sebe musíme postarat sami. Doufám, že se mýlím, ale takto to na mě celé působí. Totéž Andrej Babiš, který v první vlně se choval relativně profesionálně a hovořil k lidem uklidňujícím způsobem, tak nyní je na něm vidět, jak je strašlivě nervózní a opět veškerou vinu za současnou situaci svrhává na lidi. Hovořil v tom smyslu, že lidé nedodržují ta opatření a protože ta opatření nejsou účinná, což je prokazatelně lež, protože drtivá většina lidí ta opatření dodržuje. A tady zase vidíte, jak kontraproduktivní mohou být například i demonstrace, byť jsou třeba i dobře míněné, kdy nakonec to, že lidé, řekla bych, že i oprávněně demonstrovali proti rouškám, protože je považují za jednak neúčinné a jednak zbytečné opatření, tak jak to ale může být použito následně proti nim. A co je hlavní cíl, to je nám všem už jasné, poštvat lidi proti sobě tak, aby bojovali mezi sebou a skutečný viník, aby zůstal skryt a mohl si v pokoji a klidu mnout ruce. Takže vážení a milí přátelé, uvidíme, kam to všechno povede, ale já osobně se opravdu obávám, že se tady s námi hraje teď vysoce nečistá hra. Myslím si, že chtějí z České republiky udělat ten testovací polygon. Uvědomme si, že je o nás známo, že jsme velmi vynalézaví, takže se tady zjistí, jaké fígle mohou lidé použít, aby se testování nebo vakcinaci vyhnuli. Dále si uvědomme, že
nejen americkým státním elitám, ale i globálnímu parazitovi vyhovuje, když bude česká země a její lid co nejvíce oslaben, takže jakkoliv nás zdravotně poškodit je naprosto v zájmu nejen amerických státních elit, ale i globálního prediktora, který chce, abychom do nového Rakouska-Uherska alias V4 plus alias Mezimoří či Trojmoří vstupovali co nejslabší. Konec konců naše státnost už je prakticky zlikvidována a pokud se nám to nepodaří ještě zvrátit, tak víme, že to je i cesta k likvidaci národa a nás si tady ve střední Evropě celých 1000 let nikdo nepřál mít a rozhodně přání těchto v uvozovkách lidí a v uvozovkách elit se nezměnila za celých těch 1000 let. Za třetí je zde Novavax v té továrně v Bohumili. No a za čtvrté není to podivné, že u nás se dějí takovéto věci, když celosvětově se začíná upouštět pára, když Světová zdravotnická organizace hlásí, že lockdowny nemají smysl a naši představitelé se tváří, jako kdyby neuměli anglicky a neměli přehled o tom, co se ve světě děje a ve světových institucích. Není to nějaké divné? Navíc Donald Trump do toho velmi umně hodil vidle tím, že řekl, že se vyléčil jakýmsi lékem, teď si nevzpomínám na jeho jméno, čili je jasné, že globální prediktor se snaží ve světě tu situaci zmírnit a vyhodit v tomto směru americké státní elity ze sedla, ale u nás si toho nikdo nevšímá a patrně nikdo představitelům globálních elit u nás nepomáhá, aby mohli tu situaci lépe řídit v zájmu našich lidí. Mně připadá, že prostě za sebou teďko pan prezident Zeman ani pan Babiš prakticky nikoho nemají a proto jsou nuceni k tomu akceptovat tyto požadavky, akceptovat celý ten proces, který se roztočil. Jedno řešení mě ovšem napadá, uvidíme, jestli to naše špičky provedou nebo ne, říkat to raději nebudu, abych ty procesy, pokud je má někdo v úmyslu nebo proces, toto je spíš určitý akt, určitá činnost, kterou by bylo možné provést a mohli bychom z toho být možná venku. Tak o tom teď raději hovořit nebudu, abych to případně nějak nenarušila. Vážení a milí, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Děkuji za pozornost, přeji krásný večer a těším se na vás při otázkách a odpovědích Valerie Viktoroviče Pjakina po 21. hodině a hned po nich následuje první díl vlasteneckého čtení na pokračování. Pěkný večer.